Takže čau čau lidi, mé jméno je TobenTV a já vás vítám u nového videa. Dneska si zahráme hru Headball, je to vlastně na mobile a jsem tu se sestrou. Headball? Tak pozdravej! Ahoj! Tak to bude prostřih, ahoj. Okay. A vlastně ta v té hře postívá, že my dva proti sobě budeme navzájem hrát a kdo vyhraje, tak tomu druhému, ten co vyhraje, tak mu dá takhle talíř naplněný šláčkou. Takže kdo to prohraje, tak dostane pěknou sodu šláčky. OK, my už se asi pustíme rovnou na hry, já ji zapnu. Začnu natáčet můj mobil, spustit. 2, 1, OK. Takže pojď do friendly. To mám. Terkošák, play match, počkej, já to vytvořím. Já jsem Terkošák, ale Terkošák. To je jedno, nech to hor, sakra. Random item, já nevím, co to je random item. Asi dáme random items. Ball, hele, jaký dáme tenhle ten. OK, let's do this! Ne, teďko ti pošlu žádost a ty ji přijmeš, takový to yes, chápeš? Request? Yes. Let's do this, jdeme do hry. Vlastně teďko vidíte moji hru, tak. Takže jdeme na to. Loading. OK. Já mám jednu, já jsem tam dal... Cože? Jak jsi to střelila hned na začátku? Ne. Yes. OK, na pána. Jasně, oni se naspawnujou ty různé schopnosti. A koukej, bžu. 2-2. Jak to? Máš pravo, máš teď konce taky, můžeš dát, koukej. Ty jsi dal do branky někoho! No já vím. Co? Já žalka. Ty porky. Bžu. Ty mě taky můžeš zmrazit, víš o tom? Cože, ty máš mini branku? Jo. Jinak tady ta hra je celkem dobrá a vím, že to natáčelo dost youtuberů, ale jsem to chtěl natočit taky. Tak to tady máte, no, jakože na pána. Ty jsi nějak trénovala, ne? Ne. Jinak já si asi koupím pak něco jiného. Nějakého panáčka, bum. Co, proč tam máš vykřičník nad tím? Já taky nevím. 3-3, yes! No. Jsem neviditelná, jsem neviditelná, jak jsem opry. Aha, máš velkou bránku. Což je? Opru mi dá to velký bránky, go. To si děláte srandu ze mě. Já dám na ty! Vyskoč tam na hru. OK, nějaká reklama. Cože? Počkej. Prostě se mi dá. Já budu do domečku. Yep. Počkej, já nakupnu. Vyhraju. Koupíme si nějakýho? Proti. On si to bude vyhledávat, počkej. Tak já si koupím nějakého nového panáčka, tady to nevypadá špatně. Jinak mám 33 diamantů a 18 000 goldů, takže jako... No tak. Hele, koupíme si tady ten je podobný Edinovi celkem. Ne. A tady toho, ne, to je blbej. Koupíme si černouška, ne, toho ne, Elzu ne, teda Elzu, OK. Koupíme si ho, máme ho. A má brýle, má svého brýle. No tak. Ticho buď. A koupíme si ještě ocásek, co vy na to? OK, let's do this. Ne, ty jsi to lífla celý! Fakt. No to je jedno. Stop. Ty taky otázek. OK, jdeme dokončit zápas. Mám 10 000. Aha. Last match. Play match. Terko, pošlu ti žádost za 3, 2, 1. Hrajeme vlastně jakoby do dvou bodů, že někdo prostě bude mít to, tak jdeme na to. Yes.
Oh yes, jdeme na to. Půjdeš hnusně. Let's do this, A já si vyberu schopnost... Klona, já si vyberu klona. Jo. Ok, continue, jdeme na to. Máš vybráno? Jo. Jdeme na to. Ok. Já se musím napít. Já mám moc zase, Ok, jde na nula. Let's do this. Mně se zdá, že ten můj černoch je malý. Mně taky. Chceš něco vidět? A chceš něco vidět? Čum, já mám v branci golmana. On skáče! On skáče, bžu. Tak ty takhle, bum. Ty, jak ty máš dva? Máš to tady. Ty máš plus část, ten je úplně na hovno. Mně se obrátily šipky! Co jsi to na mě dala? Nic. Jen takovou chytám. Jak to, že prohrávám? Jak to, že já vyhrávám? Jak to, že to vyhrá? Jak to já vyhrávám? Pojďu! Jo, vyhrávám. Co si děláte ze mě? Srandu! Chceš plus čas? Jo. Na to jsi se... Tak si dej půl čas, 5-5. Pojď. 6-5. Zvedni čas. Nezvedni, já ho nepotřebuju. Tak teďko ho asi potřebovat budeš. Možná. A možná ne. Zvedni čas, rychle zvedni čas. Já zvednu. To je? 30 sekund, to si děláš! Jinak. Se, kdo chceš natáčet? Nevím. Asi ne. Tak. 9-7. Cože? 9-8. Jo, dobrý. Ne, špatný. Dobrý. 9-9. Se mě si děláte srandu, ne? Ne. Jo. Prosím, teďka to musím vdechat. Jo, dobrý, ne? Jo. První hru jsem vyhrál. Na pána, jdeme na druhý kolo. Hele, můžeš vyhrát, ještě můžeš do dvou bodů, že hrajeme. Já jako myslela, že to prohraje dvakrát. Ta jednou, poprvý, ty dostaneš tak hračku hned. Jako... Chceš? Ne. Tak jo, jdeme na to. No. A nebo já myslím, že na konci dostaneme velkou. Dáme to až na konci, to bylo lepší, protože teďkom bychom si umástili displej. Connecting. Open net connecting, tak dělej, co děláš. Přesně v tenhle moment. Za to se moc omlouvám, přesně v tenhle moment mi začala docházet paměť na mobilu, takže doufám, že vám to nebude vadit, takže na konci se to trošku seká. Jup. Já se continue. Ne? Klon, to ti dá do brány, no dej si jo. A dej si tajto, To je lepší. To mě zmrazí, chápeš? Jo, to hned rozběž. Ok, let's do this. Ok. Co to bylo? Mě to seklo. Oh, ne! Ne! Dech mě. Chceš kopačku? Jo, chci. Chceš si růžová? Proč to držíš tak debil? Já nevím. Kopačku do tebe! Ne! A co si to vyhrává? Chceš něco vidět? Bum.
A to rozbiju. Ona dá gol! Bum, šakalaka! Ani nevím, jak jsem to udělal. Já taky nevím. Já to nechci prohrát. Já to nechci prohrát. Ty jeden brňavý. To nejde, když neblokuješ. Hlavně, že se směje jak dement. Poslední sekundě jsem dal gól a proč ne? A vyhrávám. Ok, no zůres. Tyjo, ty reklamy mě štvou, hej. Taky. 4-7. Ok. Poslední zápas. Poslední zápas. Kdo vyhraje? Já. Jak to, že jsi v lepší příčtě? Já jsem 124 tisíc a ty jsi... neviditelnost, to je, že to zmrazíš ten míč. Nevím. Se napiju. Ok, rezudis. Buď tichá, žádnou reklamu tady nechci. Mně to dalo nějaký openet. 10 sekund. Prděle. Mě to dobrý. Díky, že jsi mi pomohl. Ha ha ha.
to video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet a já se s váma budu loučit u dalšího live streamu nebo videa. Čus! Ahoj!